Ja już wiem. Ja i tu, ale... Takže už všichni ho znovu došvedáčovlivé. Šel. No, je to díl číslo 12, mám pocit. Minule jsme trošičku víc zastříleli. Spíš tak nějak jako za tiše zabili. Já ho moc dobře vidím. Takže zkusíme jít sem. Si je půjdeme sundat. Já jsem tam viděl dva nahoře, tam byli, ne? Mně se tě dalo, že dva, já. To je nějaký typek. Tak nás neuvidí zatím. Jak jsem mohl vidět? Ne, neviděl. Ale ti to hučelo chvíli. Takže to hučí, tak to, no, on se otočil, že jo, tak možná. A to jsou dvoje, pozor. Vůbec nešli dva vidět. A jsou dva bráchové, prej stejně. Takže jak to dať? To mě teď zajímalo. Jednoho dať? Nie. Mě neuslyší. Vůbec? Jak mě mohl vidět, můžem říct? Ona udala sama. Dobré. Co to bylo? Co to bylo? On se úplně přetal. A mám tykovi u sebe. Ten někdo přiletěl, oh. Tak. A nikdo. Se budu skryt tady za to. Krýsteček, záznam o útoku davu. Přečtu to tak, ale to je jedno, to nebudu číst. Tady byly tři teda a v podstatě jestli je někdo dole ještě, že to ještě furt hraje. Máme dva náboje. Až by to našlo vystřelit, možná to nám nabité. Tu je. No. Nějaký. Tak teraz. Počkej, já zkusím na to. Ne, normálně chod tam. Podle mě přijde ještě někdo. Zkusím. Teraz. Musel se otočit? To nechápu. To fuck. Dafuk? Jak ten mým Dafuk man? Tak to budou všetci asi. Nahoru se jít nedá, tak musíme dolů. Furt ta hnusná hudba. Tady si kamu počkat tu a počíhat si tu na ně, to bylo super. No, jsou tam. Viděl jsi někoho? Jsem viděl, že tam za tím autem, ale jsem si nejistý. Jsem si to vůbec nevšiml, kámo. Jak jsem se zlákal. Dobré, není to zase tak to, tak se. Co tam bylo? No, nevím, nějaká pastička nějaká. Něco jiného než ten drát. Podle mě teda. Bylo něco na zemi, si myslím. No ten drát. Aha, jsou tu dráty. On mě prostě zase uvidí tady ten morec. Jsi mě nevšiml. Ale slepý. Tak ten je fakt slepý, ale. No, tak ten to je, že úplně slepý. Tak dobře, má na sobě ty brýle a ochrany. Sice nevím kvůli čemu, ale okej. Okay. Nemáš antik, máš antikoid. A ty tež takého flaštice to vypadá glistá. Teraz typujem, že tam ten dňa přijde. Tež to tak typuju, no. Co můžeme po něj přečíst? Kapitán Polili, kapitánu Mastroše. Hm, pecka. Pozor, Ellie, pozor. Co na neune? Dobré, dík. Mě zajímalo, kde je, ale teďka ten, odkud on přišel. Možná, já si myslím tam, odkud jsem chtěl jít. Tam, kde jsem chtěl jít. Není tu ten drát? Radši obejdu. Je tam ten drát, a je tam, no, jsem se nevšiml fakt předtím. Kde pak je ten borec? Tady je ten drát totiž, no, tak počkej, já to potom hodím, no. Sem teďka půjde, podle mě. Odkud přijde. Jo, vidíš, že jde tam. Kamu, ho to odpraskne, ne? Škoda, že nejde druhou stranou. Jo, jde? Pojď, ne? Já bych nemohl. A zkusil tam nalákat, či? Tam ještě jsou tam jiní. Já nemám teďka tu. Ale neviděli nič. Jsem viděl ještě jednoho. Tam je. A jdu sem. Cihla, výborně. Tam je další drát, to vypadá. Škoda, že ho to nezabilo. On mě automaticky jako vidí, jo. Já to si budu muset projít. Protože oni tady vzadu nejsou a nejdou sem. Oh. Jeden tam je. To jsi viděl? Nevím, jak by mě mohl vidět. Neviděl. Jsi to neviděl? Neviděl. Jak by to vysvětlíte? Aha. To je režim naslouchání, a? Ne, to je jakože takhle ukazovalo i předtím jednou, že je taká napověda menší. No. Teď mě spatřili. Nespatřili. Kdy to bylo, ne? To tu. Tu je. No. Tu. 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 Byli tu tři, ne? Ještě no. Jeden. Ještě jeden. Uvítal bych cihličku třeba. ještě někdo to musí být, že hudba. Ne, dobrá. Tak, přemýšlím, že to už tam nepůjdu, že bych zase šlápl na nějaký ten, nebo nešlápl, ale že bych do nějaké pasti. Hlídej, kamo, to přede mnou. No, ale sejvlo se to. Můžu jít sem, tam se jít nedá. Se nám podívat sem. Už dlouho to nebyl žádný klikr, ani zombík. Čím samozřejmě jde... No, jasné, bloudr. Jsme měli nedávno. Mě přišel vždycky do konce. To na těm vysoko. Do tanku. Tak sem. Aspoň páska. Nebo spíš tape. Vyžaduje kompletní kudlu. Jak ne. Má to vlastně. Těm kudlu, ty kudlo. Stejně nic nebylo. Půjdeme se udělat do tanku, ne? Asi nemůžu. Nějaká... To je nějaký Sherman. Lost. We lost the track. Everyone get out. No hope. Bookstore. To jsem byl, že? No. Tady asi na to schodisko. Tady to jsem viděl. Jo, přesně to jsem viděl. Tak, jsem. Už tam skoro jsme, potřebujeme ten most. Tak, pravá strana se nic. Boston včera prohrál. No. 3-1 nebo kolik? No 3-1 a vypadá to, že už je postelný kapé. Doufám, že ne. Aspoň Philadelphia. Ale to tomu Bostonu tak přeju, kamo, on si to minulý rok zasloužil. Teď jsi vzpomněl. Není to gól. Gól! Pastor nějak to všechno vrátil. To nejlepší zaruba. Není to gól. Gól! Selma asi? Aha, to nejde. Asi ne. Tak nie. Tady, že asi jasné. Co bylo napsané? Parking. No parking. Aha. Samá voda. Tu jsou. Jo, sejvalo se to. To můžu aj obejít, podle mě. Nebo nemůžu? Podle mě jo, ne. Jo, můžu. Ano. Tam je ten jeden. To ještě nechám asi. Oh. Tak měrem přijedu rány. Tak je to. Как провидала. Co tam jsou dva, já? Nemohli vidět. Komu, ono to střílí přes to, to není fér. A co teraz? Já si musím zdrhat. Škoda, že to nestřílel. A už nestřílejou. To za křik nikomu. Odkud tam ten přišel? Už jdu, už hulákají. No i na špaxel to má být dělo bez jej. Tady chci zajít pro tu cihlu. Ne, tu je. Myslím, že se můžeme proplížit dál. Počkám, až budu přebíjet. Teď. No jasné. Kamo, tak ten... Když tady tím, jak já zabiju tady toho vevnitř, to jedno, tak strašně hodně riskuju. Strašně hodně, ale strašně. Já bych ho měl dát normálně tím. Pistolkou normálně. Headshot třeba. Stick with me. Vyletěl. Teraz. jasne, jakby mnie mógł, jak to tak? Przez co to mi strzeli? Borec nadvěrány na 3 dokonce. A odkud ten druhý přišel? Taky o tom mať. Řízená střela. 3 rány, jo. Dobře, no. Co to je? Oboje, ne? Ten druhý měl? On měl málo nabojů než předtím. Jo, tak. Ten bar dole, ale ten tam měli jakože nechat. To se to mi nepřidá žádný procento navíc. Počkám. Teď. Jsem. Ještě nic není. Ale právě tu bude někdo. Může mít asi. Teoreticky by to mohlo něco být. Já už pochybuju. Co bych chtěl lékárnu? Jo, special callu chci. Můžeme jít vejš ještě. Co podle mě nebude dát? Jo, jasné, to nevšim. Se ještě furt neuložil. A uložilo. Nevěřím. Tak jdeme sem. Sem? Jo. Tam to vidím. Vyhlásím. Ještě dál? Ne. Tak. Pojď za mnou, Ellie. O, něco tu je. Kolečka. Kolečka v lednici. Teda v lednici, v ložnici. V lednici. V lednici. To by mohl být hadr, ale není. Počkej, pozor, Ellie, pozor. Dalo se někde jít tady? Tady. Jo. Tady jako, to jsem, dobré. Fuh. Už si asi vzpomínám. Mne to bude. Čo ja som to vedel. Leave him alone. Easy, son. Just take it easy. It's all right. They're not the bad guys. Lower the gun. A máme nové přátelé. Yeah, I thought you were one of them too. Then I saw you. If you haven't noticed, they don't keep kids around. Survival of the fittest. Ugh. You're bleeding. It's just nothing. I'm Henry. This is Sam. Так, сме нашли Henry у вас сама. I think I caught your name was Joel. Ellie. How many are with you? They're all dead. Hey, we don't know that. There were a bunch of us. Someone had the brilliant idea of entering the city. Jak ten hlavní, ten, co tam o tom formuluje, najde se to velmi pravděpodobně. Hlavní ten boss Naughty Dogu. She's right. Could help each other. We got a hideout not too far from here. Be safer if we chat there. Where? Right, take us there. Follow me. Okay. Tak, s nimi pokračujeme, ale až v příští epizodce. Tak se mějte, ahoj. Show. Vydášky jednou a pak bych končil.